Ahoj, vítáme vás u 14. dílu a zrovna tady těžíme Iron s Richardem. Ahoj. Takhle. No vlastně ti těžíš, já nemám... Jo, vlastně. Jo. Já bych mohl udělat pet. No, oni ti to vykradou. To musíš jít do Ender Fortnite nahoru. Tak koukej, co tady všechno mám, já jsem... Čorno je ten tvůj crafting. To není můj. Hele, chceš tady dát ještě jeden? Dal jsem ti tam ještě jeden. Ty máš crafting. Já si pak udělám strašně dobrý krumpáč. No strašně dobrý. Tak docela dobrý, no. Tady je průchod k uhlímu. To tady Hemiont udělal. Pšt. Moment, půjdem se dívat na čet. A už jsem zase tady, Richard. Co jsi říkal? Říkal jsi něco? Nic. Já tady běhám. A těžím iron. Srovna. Jejdo. Je, já se to prokopu. Já už jsem mi to vykopala. To jsou takový lagy, no. Hejde. Neslyšel luk? To asi někdo nahoře střílí a myslí si, že je borec. No. Počkej. Takže už... Hemionde! Jsem to chtěl vykopat. Já jsem ti to chtěl vzít. Já tě znám můj. Večeřil jsem tě to. Kolik máš toho jela? 50. 50 a 12. Tak já rozdělíme se to pak, jo? Pak mi to hodíš. No, tak už jsme to vytěžil. To moje. Běž těžit uhlí, Richarde. No jo. Já tady vytěžím celý ty doly. Čekaj, tady to takhle protěžím. Tak já jsem to dá už vypalovat, jo. Aha. No ale oni ti to seberou. Tak to víš, jak seber, kdyby tam někdo šel. Já to tady... No to jak jsme viděli toho gamera Kubu? Jak si rigal? Tak já ho tady vidím. Já se beru to u ty irony a půjdu se podívat, jo? No, on už odešel. Už mám stack, železa. A 28 levelů. Škoda, že neexistuje ta Ender... Nevím. Ender furnace nebo pet? Ender pet. No ale ta tam je nahoře. Tak? Celou dobu ti to říkám. No, vždycky myslel, že je to ta. Je to jiný, jo? Mám 30 levelů. Tak to vem z té čestky. Vem to z té čestky. Tak. Já to beru, jo? Dal jsem to z té čestky, udělám si ironový krumpáč a pak to dám do Ender Furnace. Teda do Ender Furnace. Marku, počkej, kde jsi? Tady. Tady počkej, já ti dám aspoň tohle. Díky. Pojdu vyrábět nahoru. Tak ty tady zatím těž. A natěž hodně uhlí, mám jenom 20.
měl fati na chvilku, že jo? Cože? On měl fati na chvilku. Jo, ale na těž, jo? No jo. Já jsem tady zvolil, že půjdu k Nexusu, ne? Ach jo. Je vrátka. Když nakopu 10, tak to bude stačit asi, že jo? Cože? Když nakopu 10. Uhlí? A to nebude ještě. 3, jo, vlastně mu... Jo, F4, super, mám F4. To je dobrý asi, že jo? Na Ironovém krumpáči. A půjdu, dám to teda vypalovat. Šup. Jo, tady, takhle. A pospí si radši, protože to teda moc nevystačí. No. To je divný. Tak já jdu za tebou těžit do doluch a ještě si vezmu trošku. Tak já budu mít 20. Cože? Já budu mít 20. No radši udělej stack uhlí. Protože železa máme docela dost a já ho ještě půjdu těžit F4. Jsem tady v uhlí dolech. Ha, ahoj. Je spíš to železo. Redou ničej. Ale to neznamená. Já nevěděl, že existuje i Enderpad. V Annihilationu je, no. No, tím pádem já tam nemůžu dát to. Co nemůžeš tam dát? Ty Enderfornace. Já, Enderpad. No. Tak mi ho dej. A já ho tam donesu a pak ti budu dávat to železo. Spíš ti něco vytvořím a pak ti ho dám. Už mám 10 levelů a 17 ironů, já si to dám radši sem. A to mám enchantnutý krumpáč. Už mám 15 levelů. A já mám problém, že se to tady moc jakože nespawnuje. Dvacet levelů. Šup. Super. Šup, šup. Šup, šup. Šup, šup. Tak. Co bych ještě... No? Já vyrobím ten. Já vyrobím... Luk, jo. Aha, klidně. Asi víš, jak se vyrábí. Jo, konečně jsem to zjistil. Já to vím totiž. Jak si vyrábí ta pec? Pec? No. Mám ti donést pec? Tak já ti ji donesu. Jak jako myslíš pec? Teda kova Binant, nevím jak ho vůbec kraftit. Jo, já mám ti ji vykraftit, ale spotřebuje to kolem staku železa, nebo tak nějak, víš? Aha. A jak se navíc kovadlina tam je,
Kde? Někde tam určitě je. To vím. Kovadlina tam je někde. Marku, taky si vím, že já nehraju dvakrát hodně ten Minecraft. Tady by někde měla být kovadlina. Moment. Nic na ně. Kovadlina, kovadlina. Podle mě tady někde je, ale kdo ví kde. Já už možná, že vím. Nějak mě to vyhodilo. Ne jako ze serveru, ale že jsem vyletěl trošku. Už nám ničej. Tak, to jsme my. No. Pojď si tady toho nikdo nevšímá, ne? My máme 59. Až zase, jo, zastavím lukem. Zabil jsem ho! Shodil jsem ho z mapy teda a byl full ironák. Abych ho zabil, já jsem tady vystavil na 100 žárek. Jde u Nexusu? Tak jdi před to. Tak vidíš, ne? Já to vidím. Ty si proběhl něco do mě. Já si tady dotěžím 30. No. Lopatkou. Tak já udělám lopatku a full iron. Tak. Čade, mohl by se jít ještě těžit iron. To já ti dám uhlí ještě. Já jsem koženák a shodil jsem ho z mapy, to je trošku divný. Když se tě nevšímá, ale je to takový do pído. Že? Když se tě nevšímá, tak do pído. Pído pído teda. Cože jsi říkal? Pído pído. A co? Jako lehce, když ho schodí, když se nekouká. Už není furt. Tam prostě nabíl. Takže, teda, lopatka, takže takhle, takhle, lopatka, 4 uhlí, jo? A hor lítaj. Počkej, stop, já je moc nevidím. 22. Ten Marku, ještě tohle? Jo, tak toho už tady mám. Tady máš tohle. Víš co, a... tady máš tohle, vem rychle to železo. Už ho máš. Jo. Teďka tak já nám něco udělám, jo? Jo, udělej něco. Já tady udělám 30. Mám 30 levelů. Já yes, mám 30 levelů. Co se enchantnu? Třeba meč. Jo, já už jsem tady u Nexusu. Počítáš? Marku, co tam počítáš? Čekaj, 17.
Na 17 mi padlo knockback. 2 by naft, 4. To je hrozný, co? Za 30 levelů. Luk. Aha, tak to budu těžit ještě štěrk. Marku, kde jsi? Tady, počkej, já ti na něco dám. Počkej. Ne, neházej. Nejsem blbej. Počkej, pojď za mnou. Já si. Vůčka ubírají docela hodně. Kde jsi? Já tě nevidím. Tady. Skáču. Ale. Pojď za mnou. No tak jo, házej. Počkej, čekej, mám lagy. Můžeš. Házej. Ne, stop. Vzal jsem to, ale neházej. Je tu jeden. Je tu nějakej dan. Ještě neházej. Ne, neměj to v ruce. Teď mi to můžeš házet. Blůčka jsou tu mrtví. Jo, mě tu někde. Tady. Pozor. Nevyhazuj. Je tu jeden ironák. Tak můžeš. A tohle. A nevystačilo mi na kalhoty. To je fuk, já tam ještě budu mít něco. Šaboty. Kalhoty. Kolik máš ironu? Přesně ti to? Já mám 3. Aha, já mám 19. Marku. No? A už se oblačuje kalhoty. Jo. Marku, mám si čatnout luk nebo meč? No, luk? No, nevím, no. On většinou padne lepší luk, no. Nevím. Na 28, dej na 30 vlastně. Na 30, pojď, běž těžit do dolů. Oh! Co je? Málem se spadl hodně dolů, no to není zas tak moc. Nechápu, proč tady někdo dělá jakože. Šup. Takhle. Šup. Tak. Už to mám jakož takhle pojedu. Jdeš těžit, Richard jde do doluch. To si něco enchantnu. A co si enchantneš? Mečem se rozhodnu. On když je luk jakože flame, takže je docela dobrý. Ale já s ním dvakrát taky neumím střílet, víš? No a já mám šípy, takže si nemám teda, ale udělám si je, takže si pak enchantnu luk. Mě holku budem první. No ještě žlutí a když nás budou ničit, tak nevím, protože já nejsem u Nexusu. Zrovna teďka třeba. K Nexusu rychle. To ničej nám? No ničej. Rychle. To mi je 1000. To mi neříkej, že nás ničej. Kolik jich tam je zhruba? 3. 2 z nich jsou půl diamantáci. Aha. Já jsem jenom ironák. Takže zdrhej. Zdrhl jsi?
křílem lukem. Cože? Mě se třelili pomoc. Tak zdrhej. Já tam vyhojil Iron Match. Já tam vůbec. Oni zničej žlutý. Teda červený. Není konec hry. Blbý je, že už se nespawneme. Já jsem říkal, že to bude blbý, že jsme neovládli střed. To nevadí, já jsem si tady vystavil na stožárek. A kde jsi ty? Já zrovna teďkon těžím v dolech. Mám takový problémy. S těma full diamantáka prochází. Slyšel jsi, Richarde, něco? Co je víc, jako měl slyšet? Ale nic. A jenom tak. Že já jsem tady zakopanej skoro v uhlí dolech. A občas vyjdu a vytěžím si jeden iron. To bys mohl prchat, že jo, když tady jsou ty full diamantáky. A oni to pořád ještě tam jsou? Ničili. Ready. Ne. No, viděl jo. Jsi to? Co? Co to, co tam napsali? No, to ještě... Gigi! Teda Gigi. Tak ještě jednou Annihilation. Jo, jsem na něm už. Já už jsem dávno na něm. A kolikátku? 24? Nebo 24? Nebo 0 hráčů. 26? Tam je to 0, 0, 0. Tam jde 0. Byl jsem tam, kde je nula. Já taky, jsem za tebou. Ke komu to půjdem? Blůčka! Blůčka? Kolik je blůček? Nula hráčů? Tak jdeme na ně. Tak můžem. Jsem. Jsem. Jsem blůčko? Jo, a ty taky, a jsme tři blůčka. VIP je to. Jak to víš? Tak koukni, co tam má napsaný. No jo. No, to nevíš asi, jakože to má jenom takovej nick, anebo asi je to doopravdy. Merku? No? Víš, co je dobrý? Když se probuguješ z toho, tady z té tratě. A. Já to někdo položil na zem květina. To by podle mě nemohl. Co? Marku, hady, mohli bychom hrát na schovku tady. Já jsem se schoval. Mám tě jakože hledat? Hej. Jseš v baráku nebo nejseš? No to by právě bylo dobrý. Jseš v baráku, Richarde, nebo ne? Jo, jsem. A je tady ještě se mnou ještě někdo jiný, jo? Dva dna? Ty pánem jdu se tam podívat do všech baráků. To asi, já už to nestihnu, Richarde. To zkus, mi play nepíše, za jak to začne. Za 23 sekund. No, mi play nepíše. Marku, ale já držím shift k tomu. Jsem na žebříku a držím shift. Jseš v druhém patře nebo v prvním? Počkej. V prvním. Tak jsem tě nenašel. O, už to začalo. Jsem za tebou. Jdeme těžit. To by lepší bylo, Richarde, ti ukrás krafťák.
nakonec jsem ti krafťák. Ach jo, nejde to dávat na sebe. A my ho detikácíš, to? Já si to udělám chleba. Zkouknu na výdělo. Nemáš tady emerald? Proč? Tady prodává za emerald 2 glowstony. To ne. Ale jeliko, že já nemám rád. Vesničany. Tak mi zabil. Teda jednoho z nich. Kolik je jich tady? 2? Už 0. Už 0, no. Ne, 1. Aha, tak 1. To druhý jsem dělal zabil. Co prodáváš? Emerald za 4 redstone. Zabil jsem ho. Tak já bych šel těžit. Tak si jít a s tím těžit, tady udělám... Ne, radši ne, nechceš těžit? A že bych zkusil útočit na někoho? Nebo mám těžit? Ale tak zatím jdi těžit. Ne, já půjdu útočit radši, ať je to víš co. Já vím, ale mě napadlo, že až druhý. Děláme si oba dva iron meče a, to a hned potom půjdeme útočit. Tak jo. Iron Krump. Ve fázi dvě nikdo není u Nexusu. Skoro nikdo. Ty mi to vyčoříš. Jo, mám to. Ty jsi to vzal. Mám na meč? Ach jo. Jo, mám na krumpáč. Hele, víš co? No. Já se udělám kamenej krumpáč. Přebírej. Kamenej. Už si to kraftím. Ty věci teda na to. Jau! Co je? Jak mi to hitlo? Kdo to zastavil? Tak mi zhali 2 kopeme. Jdeme tady. Už je druhá fáze, tak rychle. Přepečem si to. Musíme rychle. To nás tady dostavilo zase, kruci. Pomagy! No mě tady nastavil zase. Marku? No? Tak. Já to jdu vypíkat 11 ironů. A do čeho? Kde jsi? No do Enderfurnesky. Jo. Kolik máš ironů? Já 11. Já jsem si natěžil přesně 5. Já 11. Jich mám radši. Takže na dvakrát. Super, mám jeden. Mám taky jeden. Takhle lopatku. Pim, pim, pim. Šup. Už mám na krumpáč. Už mám ironový krumpáč. No, tenhle ten si vydám do Ender Furnace. Tenhle taky. Tak,
už mám damage. Šup. Už jsem, Richarde. Nevím jak ty, ale já už půjdu. Počkej, já tam jdu taky hned. Já mám melody, dobrý. Cože? Už tam budu taky. Já už to mám. Už seš? Čekat. Ten to dám rychle. Tam uložím, no do prci, tak to najde. Jo, počkat. Tak. Už seš? Díky za chleby. A jdeme rychle. Ke komu? K těm vedle? Jo, hned. Cože? Jo, tak jo. Říkám. No teďka, kdyby jsi něco slyšel, tak jsem teďka mluvil s mámou. Já jsem něco neslyšel. Pozor, ať nespadneš. A no. Se spadneš, tak se zblázním. Co? Skoč teda. Co jsem chtěl říct. Tady to může přejít hezky. Všechno je dobrý až na toho zelenýho. Budeme plavat nebo to přejdeme a nenápadně. Zabijem ho. Ale potom by o nás věděl a šel by po nás. Tak pojď. Přeběhneme to, Richard, rychle. Mně se to laguje. Jo, nexusnitěj. No. Jde za mnou? Jsem před tebou. Jo, já jsem se ptala, že nejde nahorou. Asi on nejde za tebou, jo? No. Aha, už je trošku ničej, no. Tak, Richard, abys nespadl, tak to udělám radši takhle, ale tady se musíš... Gosman. Víš co, udělám to takhle. Tak, tak. Lepička! Mám kurátko. Richarde, už je to tady postavený. Pojď zpátky, zpátky, rychle! To prčit. Tady je to postavený, tady vždycky to postavím, vždycky se vezmu jeden rezervní blok, postavím to tady. Tady takhle budu se krčit, Richarde. Dávaj pozor, ať nespadneš. A tady přeskočit. Ne, hlavně ven z mapy. Tak pojď. Moje! A drž furt shift. Ne, pozor. Už jde. Drž, a kdo? No tamhle je zelený, zelení. Jeden jde po nás. Tak. Rychle. Třeba bude full iron. Tak ty to chráň a já jeden budu krek, jeden je tamhle. Ne, zdrhej, zdrhej, zdrhej! Rychle! Zabili mě. Upečit, pomoc, já tě zabiju. Ne, já tě někoho zabijím. Taky jsem umřel. Tak pojď zase natěžit, já ti dám krupáč tvůj, já jsem si ho uložil do svojí Ender Fordejsky. Protože já mám akorát pro sebe na ty věci. Pojď, počkej, já ti dám ten krupáč. Už ho máš u sebe. Tak pojď za mnou. Počkej. Co je? Počkej, nemohli bychom jít třeba ke Greenu? Já teďkon zrovna jdu... u Greenu jsme teďkon byli. O kejčí barvě, že? Která k Yellownu. K Yellownu, já bych šel k nějakým jakože... Prostě vedle nás. Pan Marku, tak zkus teďka štěstí ty sám. Cože? Kdyby si mohl zkusit teďka štěstí sám. Já tady jdu teďka zabít toho bose u nás. Já ti tady natěžím věci a půjdeš se mnou. Ať to, ať jsme silnější a ničíme to díl.
Kdyby se nám to vydařilo, takže je to hodně dobrý. Oprčit. Co se děje? Tady mě po mně jde ten bose. Grinka? Já jsem ti říkal, ať si natěžíš iron. Když tak už mám 20 něco. Dám ho přepalovat. A pomoc už po mně jde. Já jsem si to myslel. Já jdu ke svým. Cože? Já si utíkám ke svým. Tam mě aspoň nezabije. Pomoc, já jsem se teknu. A to je hodně blbý. Do prčic, pomoc. Kolik máš sadíček? Mám zatím všechny. A ten druhý je iron nějak full? Ne, ale má enchantnutý meč. Z bose. Pravděpodobně. A podle mě. Jo, super, aspoň už mám. On může jít zabít bose. Říkaj rychle. Richarde, půjdeš se mnou? Půjdu. Cože? Půjdu. Mám pro tebe ležit iron? Tak jo, zatím. Teď zkusím zabít bossa. Jen aby tě ten boss neodhodil. Už mám 15 levelů. Co je? Já čekám na, až se tady zabí ten boss. Moment. Jak dlouho se zabí ten boss? Cože, Richarde? Jak dlouho se tady zabí ten boss? Za dlouho to ani nevím. Jsi znovu za pár sekund. No, Richarde, radši tam nečekej. Zabil Zo? Toho, tady... jak jsi fightil? On ho zabil někdo jiný. Byl u modrých? Nějaký mě ničil Grinka. Počkej, jo, Grinka. Shop. Marku, já potřebuji hrozně na záchod teďka. Tak běž. Já budu u toho bose, když tak, jo? No ale oni tě podle mě zabijou. Tak jo. Nevím. Čekám za ním. A potřebuji na záchod prostě. Tak běž. Ahoj, se mi nechci. Já nevím, asi tě zabijou. Podle mě tě zabijou. Super. A to asi udělám víckrát. Vem si to. Já udělám ještě pro Richarda, tady mám. Zpátky, Marku. Cože? Zpátky. Aha, vlastně tady a mám. A tady furt není. No tak tam nečekej. Jo, super, je tady boss. Už tam je, jo.
No prčit. On není ode mě. Počkat. No, zabij jim toho bose. Aha. To bose zabijím celou dobu. A někde slyšel, že na bose platí co? A seš mezi kým? Richarde, seš mezi kým? Já jsem furt toho bose. Jo, ale mezi kterýma? Jo, asi no. Vím, u zelených, že jo? Mezi zelenýma a... U toho naš... Jo, prostě tady, není tady. Mhm. Pojď. No. Kdo se bude zabít ten boss dřevěným krumpáčem? No, hodně dlouho. My ti jdeme na pomoc. Nebo ty? Že? Ty sám? Ne. Vedu si tady jednoho pidižvíka. Jo, pidižvíka. Hádej, můžeš třikrát. Já vím. Už jsme tu. Ne, jak ty tam? Podívej se. Ne, ještě tam není, musíš zabít toho bose, víš. Opět! Jo, to bylo legrační. Nebouchej do toho bose, nebouchej, ať tě nezabije. Marku, tak ho zkus, zabij toho bose. On mi podle mě zabije. On má Iron Man, že jo? Počka, tak si čekej v té česce. Ne, rychle, zmiz, pozor. Tam už nechoď, to ti radím. Tam už říkáš nechoď. Říkáš tomu druhýmu? Že? Říkáš tomu druhýmu? Jo. Hádej, kdo to je? Nevím. Kdo se mnou hrávává? Někdy? Lučka. Co? Lučka. Aha. To je jako Lučka, jo? Jo. Zdrhej, pozor! A nejsem slepej. Po mě střílel. Jeden. Rychle, pojď. Pojď. Jo, mě trefil. Mě taky. A dvakrát a už jsem skoro tuhej. Pojď za mnou. Co prčit? Co je? Co prčit? Já zapomněl, že utíkám na tady stranu. Aha. Tak to máš blbý. Pojď. Pojď. Já ti tam nejdu. Já to říkám víš komu. No tomu u bose. Cože? Tomu u bose. Ne. Tak víš komu. Kluce. Tak já se tam zkusím dostat. Bosovi. Už pro tam mám aj věci. Chceš? A kde seš?
A co je tady umění? Gringa. Nevím. Já nevím, co budu dělat. Je tady, jsou tady, pomoct, zabíjej mě! No právě, proto jsem zdrhal. No já tě tady vidím se šípem v zádech. Podívej se na sebe Ečkem. Ty to vidíš taky? Je, ty krásno, já to mám za týhlý zadku. Aha. Umíjej ty věci, jo? Že? Umíjej ty věci. Jo, tak pojď za mnou. Tady téhle bude chodit za náma. To je Lucinka. Tak. Není tam někdo u tebe? No, ne, někdo tady je za mnou, no. To je ta Lucka? RML 784. No, počkej, já ti to hodím. Máš to? Já, tak. Máš? No to ne, mám, jo. A i krumpáč? Jo, já něco napíšu v Lucce do chatu, jo? Co mi udělá Iron Man? Napíšu do chatu. Ha, ha. Ha, ha. Počkej, pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou. Pojďte za mnou. Moment. Já jí to řeknu. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Prosím tě. Pojď za mnou. Ne. Pojď za mnou. Je, tady je zombík na kachně. Tady je zombík na kachně. Pojď sem, Heavy Yonde. Kouká Lucka do chatu? Ne. Já jsem tam napsal, pojď, Luci, pojď za Markem, a kde jsi? Pojď za mnou. Já jsem ho zabil. Už jdeme k Nexusu, kde seš? Já jsem máma jdu, já tady jsem furt. Jdeš přímo k Nexusu? Jo, ty tady seš, už tě vidím. Tady jste. Hej, pro mě počkej, já si zajdu asi pro nějaký jídlo. Ach jo. Já jí to asi řeknu. Moment, takže kde seš? Tak já se budu na to dívat. Zorlu tam 4 pefíčka. Už se mi to řekl. Kde jsi, Richarde? Do Ender Česky jsem si dal Iron Match a další blbosti. Mhm. Jak tě Lucka hodila, že jo? Pojď. Tak pojďte, pojďte, Richarde. Richarde. Jo, tam budu. Já si tady no. Tenhle krupáš dám do Ender Česky. Tak pojď. Pojde na ně útočit, pojď. Jo, jdeme útočit. Pojď. Počkej, dej si počítač, nebo mohlo by si říct Luce a se trochu přisune k tobě s tím počítačem. Proč? Jako aby se mi když tak něco mohlo říct, aby to slyšela, když tak. No, to ale moc nepůjde, protože já jsem tady víš na tom stole, tak pojďte za mnou, pojďte tady vás spíš. Že jsi mi seknul. No, vy jste se mi taky sekli. Pojďte. Jak se sprintuje? Cože? Jak se sprintuje? No, CTRL. To se sprintuje CTRL? Aha. Aha, už to vidím. Pozor! Prčič, utíkám na špatnou stranu. A on mě zabil. No.
Máte moje věci, Richarde? Ne. A můj jen Iron Man. Tak to je fuk, kde jste? Já jsem utekl. Mám krumpáč. Moment. Já to slyšel. Ať jdu za tebou. Cože? Já jsem slyšel od Lucky, ať jdeme za ní. Aha. Máme jít, no. Ale kde je? Počky? Jo, tady je Romalama. Tady. Protože máte tolik vybavení, jo. Máme ona mi dá zrníčka. Je? Ona mě, oni mě zabili! Rychle! A i Lucku zabili, rychle! Jak by mě mohl zabít? Jsem tam čuměl. On má strenčku jeden. Pozor, Richarde, za tebou. Já mám lagy zase. Ach je. Už tě zabili, Richarde? Ne. A to si chtěl pro své věci. No tak pojď, my tady jdeme velký rush. Jakože hodně nás jde. Půjdeme asi k bossovi. Což jo. Mařku, a kde jsi? Mám pro tebe čepičku. No to já se musím zabít. My jdeme, dá se říct, rush. Kde je ten se strančkou? No už ho podle mě zabili a dostali strečku. To už jí prázdnou láve. Marku, tak se zabij. Ne, já se nezabiju. Já, my teď jdeme ráž. A jako dopředu? Nebo kde jste? My jdeme ráž jakože na Greeny nebo na někoho. Já tady prosprintuju. No prčit, tak neprosprintuju. Mám super rychlost. Marku, takže... Pojď. No. Počkej, já nemám meč. Už já mám utíraj. Ničej nám. Já tady naštěstí jsem. Tak je zabí. My jim jdem ničit Greenům. Jenomže asi oni zničejí úplně nás. No, zabil jsem ho. A se vezmu tenhle krumpáč. Kde jste? No, jdeme u Greenu. Zrovna. Full diamanták je tady. I Greenu? No a už nás zabili. Je tam full diamanták. Aspoň mě. Takže jako ne vy, že jste full diamanták, aha. Cože? Bylo jako, že vy jste full diamantáci. No, cože? Myslel, že jste naopak vy full diamantáci. Aha. Vy jste teďka všichni kožení. Já jsem tady, koukejte na mě. Dobrtějte si, máš do týško.
Marku, mám to jít tam dopředu omrknout? No, tak my půjdeme s tebou, počkej, pojď za mnou, pojď za mnou. Já se tam... Pojď za mnou. My půjdeme radši s tebou a budeme tě ochraňovat. Radši. Tak jdeme. Oprčit! Pomoc! Někdo tady jde! Pozor! Když tak tě zabije, já ti dám zase ty věci. Pozor, jde za tebou! Zabij jo, ho! Jo, zabil jsem ho, dobrý, dobrý. Dobrý, Hermione. Já mám 3 srdíčka. Aha. Tak máš tady plotek, tak pojď. Opočit. Co se děje? Jdeme na ně. Jo, jdeme. On mě netrefí. A už mě trefí. Oprčit! Zabij asi ten boss jenom! Pomoct mě zabij ten boss! No tak zdrhej. Myslíš, že asi dělám. Yeah, už mě zabili. Byl mi zombíček, pojď sem. Co se stalo? Zabijí ten super malý zombik. A mě zabil super malý zombik. Já tě vidím, no. Jdeme za výškym. Ne, počkej. Já ti hodím trošku melounu, ať se najíš a pojď. Hermione, kde seš? Tady, jsi mě přežije. Kde seš? Kde seš, Richarde? Já sprintuju pozadu. Ale kde seš? Zhruba. Tak my tě najdeme. Půjdeme asi těm greenům ničit. Tak tam jdu právě já taky. Já taky sprintuju pozadu. No, sprintoval jsem. Já sprintuju ve vodě. Aha, takže to vím už, kdo seš. Máte tam trošku fajty, co? Tam nejsem já. Já jsem naprosto. Au, už mě zabil na pár ran. Tam ničej. Máme štěstí, okay. Jsem tady. Černě, já tady nevidím diamanty na prostředku. Jo, zabil jsem ho. Jsi na prostředku? Jo. Mhm. Já jdu asi... Hele, Reddit ničej malinko, což je hodně dobrý. Propadne se pod nás. Vypadá to, že je zničej. No, vypadá to už asi určitě. No, určitě ještě ne, ale... Pomoc! No. Určitě myslíš? Jo, určitě. No, má jeden. Jo, ne. Pořád no. Ještě. Vítěj nám. No jo. Zabíjíš?
Ne, nezabijím. Oh. Mám menší problém, nikdo tam u Nexusu není. Víš co? No. Asi nám ještě trošku zničí, takže... Už to balím. Mám půl srdíčka, ne? Půl srdíčka. Půl... Nexusu? Já sprintuju našemu Nexusu. K našemu? Jo. Aha. To já taky. No já mám diameč, to je to. A já mám půl HP a mám iron meč. Ne, já jsem se dostal k redům. Já zase mám půl HPčka. Počkat, kde máme náš Nexus? Kde máme Nexus? Když někdo bude u redu? Jo. Ne, mě zabili. Já jsem to říkal. Vidíš tam někde to, víš koho? U Nexusu? Ka. Asi ji tam vidíš, jakože. Víš koho myslím. Vidět. Že? U Nexusu, koho bych tam měl vidět? No, jakože... No, já mám lagy zase. Seš u Nexusu, nebo kde seš? Jsem u Nexusu přesně. Jo, vidím tě. Já si jdu natěžit hned. Pak si enchantnu. Aha. Počkej, Richarde. Počkej, Richarde. Za čilou náhodou zkusím takovou druhu štípnou Nexus, jo? Bereš? Kde seš? Vnitě někomu tajně Nexus. Hle, dívej se, tohle se ti házím, tohle seber. Jo, konečně. Šup, a jdeme, pojď. Tohle si by se k nám mohli připojit, počky. A můžeme jít. Tady jdeme čtyři a jeden s šípem v hlavě. Pojď se přidat, Richarde. Jo, a v ruce mám emerald. Aha. Útok. Zabijte ho, dobrý. Já mám trošku lag. Pojď. Ne, tady. Bitky. Na ně. Já jdu ničit bosem. Aha, běž. My jdeme na ně přímo asi. Pojď. To mě dřív je ten bos, než já jeho. My jdeme ničit greeny. Tady mám dva parťáky. Modrý. A pomoc. Co se děje? U toho bossa někdy jeden byl. Tak já ho jdu zabít. Mají tady full diamantáky. Já chci vyrábit ta Strange. To nevím už ani. Teďko nevím, jdeme ničit. Nič. Komu? Já jdu bránit. Ničte.
A už nás zabili. Všechny? Cože? Všechny? Cože? Všechny nás vás zabili. Diamanták nás zabil. Jdeme zase. Pojďte. Tady už mám 4. Který jdou. Pozor, ničej nám! Richarde, ničej nám a rychle. Já jsem asi kilometr, ale z toho to nedám. Já taky ne. To jsme byli my? Jo, to jsme byli my jsme padli. Aha. To nevydává zvuky takový. Který vydá takový blbý zvuky. Ale my to můžeme furt hrát. No, můžem. Musíme udělat skupinku. Power 1 bez šípu, no pojď. Musíme se zjednotit a zabít všecky. Je někdo uglůček? Jo, my tady, no jakože, my jsme tady. A nás, my jsme 4. To Nexusu? No, blízko Nexusu, jakože jdeme. Já jsem na tom, na spawnu. Tak pojď k té věži jedné. Já pro tebe zajdu, čekajte. Tady Richarde, jseš blízko. Tady, za tebou. Tady, pojď. Počkej, já si tady jenom něco objednám. Jo, a já si vytvořím... Co tady není? Ten. Co tam není? Villager. Aha. To je jednoduše, aspoň do Ender Furnace. Já si dělám luk. Teda mám luk. Power jedna a dělám si teďko čípy. A jo, no. Asi chceš Ironový meč, tak já ti ho klidně dám. Já ho mám. Já jsem to říkal, víš. Vím, že jsi to říkal. Marku? No? Mohl bych zkusit... to? Se dostat na prostředek. No, tam budou žijní určitě. Já si dělal šípy do toho luku, víš? Tak pojdeme. Já mám lak. Tak pojď, Richarde. Máš luk? Ne. Tak mi pak hoď ty šípy. Ale udělám těž tě. Těž to taky. Těž to taky. No jo, však jo. Já nevím, jak je to udělat. Ale těž to taky, abych měl šípy a pak je mohl odstřelovat. Mám 30 šípů, to bude stačit. Richarde, pojď. Pojď. Pane, co si tady? Já si chci vyrobit taky luk. Tak si vyrob. Počkej, tady máš to. Věci na vyrobení. Vzal jsi to? To vzal. Teď ani nepište do toho. Do chatu? A ne, no. Mhm.
Já mám 13 ironů, chce se někdo, chce něk... tak já udělám ironový beče, Lucka už má. Já taky. Takže já si udělám ironový meč a krumpáč ironový. Co? Jsi rád to enchantnu na něco na ten. Nakolik tady se dá dole enchantnout? Jak dole? Co máš na nexusu se dá, no. Kolik máš? Co máš na uku? Tady máš ruce krumpáč. Já nevím, jaký máš krumpáč. No tak jo, steky. Klidně, tak jdeme, pojď, pojď. Je to hned, ale to... Kde seš? Asi to enčat, no na 6 levelů. No já už mám 6 levelů. Tak já jdu za tebou, budu tě chránit. Kde je? Richarde, máš tam Lucku? U sebe? Ne. Nemám. Moment. Jo. Já už ji vidím, voda je nahoře, aha. Richarde? No. Kde seš? Tady u nás furt. Kde jsi ty? Za tebou. A se svým výškem. Já si udělám... Počkej, já se mrknu, kolik mám železa. Železo... 8. Co bych mohl udělat s 8 železa? Jo, jsi co nejvíc věcí. Ty, boty a helmu. No to ne, to nejde. Já bych udělal spíš dvoje boty, protože ty máš helmu. Tak já udělám dvoje boty a pro Lucku jí dá boty. No. Vem si to. Ubíraj těm. Že? Ubíraj. Díš komu. Přežili jsme až do konce, dá se říct. Kde seš? Dole. V dolech, pojď za mnou, Luci. Tady jsme. Lucka je celá full iron? Ne, není. Jo. My máme oba dva boty a já mám ještě gatě. Půjdeme si natěžit něco do dolů. Takže ty asi nám zatím něco... Ironový. Tak si jděte natěžit. Stejně, když se to dodělá, tak víte co. Mhm. Půjdeme na ty žlutý? Nebo? Tak na žlutý. Já tam budu ježet zhora. Ono mě to vyhodilo, tak já to střihnu. Tak jo, ahoj. Já se tady, už to skončilo, než jsem se tam přihlásila, tady je Richard a... No jo. A Lucka. Hele, mám ventilák. Tak Marku, jdeme. Kam? Tady. Kde to tam jdu? Tady. Tady? Jsem. Už seš tam? Jdu tam. Jsem tam. Tady, pojď. Marku, jsi tam? Jo. Jaký máš ty osmičky? Skákej, Richarde. My už jsme se, já už, no...
Já je mám takový zelený. Jo? Počkat. Jo, ty jsi tady se mnou. Zeleno-bílý. A je Lucka. Je to. Marku, já jdu hnedka na prostředek, jo? Aha, tam jsou truhly, jo. Běž. Já mám totiž i Ender Pearlu. Kouknu, jestli tady není někde lepší brnko. Dobře. Invisible mám. Tak na prostředek asi nepůjdu, že jak vidím. O, skoro full diamantový dva. No, mám se zkusit tam tajně přikrást? Už jsem neviditelný. Mám tam jít? Kde jsi? Jsem neviditelný. Teďkon mám boty a kalhoty zlatý. Neschazují. To ručka? Jo. A sorry. On si tady to jeden zapálil. Já to vidím. Já jsem vedle něho. Au, pomoc. On tě někdo zabíjí, pozor. Skoč dolů radši. Já tě zabiju. Pozor, Luci. On má Ender Pearl. Tak si zahraju zatím něco jiného. Ne, už zabíjají Lucku. A zabili. A ty furt hraješ? Já furt hraju, no. Ale zabil vás dva. Tak si to zahrajeme potom ještě jednou. Já jsem invisible, ale za chvilku už nebudu. Ještě na minutu to mám. Zase šípy. Vajíčka si vezmu. No. Že vajíčka odstraňujou i zabijej? Jak odstraňujou? No, jako... oh, 3 diamondy a diamond krump. Jak se jmenuje Lucka? Jako na tom, jak je ten kit? Jak jako to myslíš? On má strašně dobrý věc, asi zabíjaj mě. Už jde po mně. Richarde? No. Myslíš, že zabíjaj mě? Jo. Jo, dostal jsem se na prostředek, ale nemám se jak vrátit zase na zpátek.
Už mě zabije. A už mě zabil, no. Kde jsi, Richarde? Začíhal něco znova zahrát. A jsi na Palmovém ostrově? Na Novém ostrově, no. Palmovém? Ne. Pak se zabij. Mám se zabít? Tak jo, já se zabiju taky. Aaaa, letí vzduchem. Už jsem se zabil. Už tě vidím. A Lučka, kde je? Tady vy podle mě šla do Adulation. Nepůjdeme ještě do Adulation. Jo, rozmluvíme se s divákama, já už budu asi muset za chvilku končit. No. Tak sem. Ne, Richard. To ještě skáčem? Skáč kam? Tady. Sem, jo. Jo, už jsem tam. Tam. Ledovej ostrov? Tak, ledovej. Jo. Co? Skáču. Jak skáčeš? Skáču. Jak skáčeš? Ne dolů. Svítí mi ostrov. Svítí mi ostrov. To už hraješ? Ne. 10 sekund. Se mám. 5 sekund. 4. 10. Tady se dá probugovat. Tupí. Ne, já jsem se chtěl zabít. Moment. 4, 3, 2, 1. A spadáme. Jo, padáme. Mám ironový brnko jenom. To mám blbý, co? Tak, jenom tohle. Chest plate mám ironovej. Šup. Já mám zase dia chestplate. Marku, co máš za věci? Strašně blbý věci. Já mám dobrý. Kde je mám lávu? Že? Mám lávu. Aha. Zkus si tam vypustit lávu. No už tě vidím. Vidím tě. Raději jsem jí schoval. Jsem vedle tebe. Tak? Jo, ty jsi tamhle ten, že jo? Aha, jak ty na mě hází těhlý kovář! To jsi byl ty, kdo na mě hodil sněhový koule. Jo. Bys mě viděl. Ty sam neprutoneš. Tady se ani nedá prutovat. A, já vím. To se nedá vyrobit ender... To jsi byl ty? Pomoc. Ne, to nejsem já. Tak já jdu udělat láva... Ne, já to se zabil. Marku, tak to někde ukončíme konečně. Tak jo. Ale až budeme někde spolu, jakoby. A kde to chceš ukončit? Tak to dohraj a někde to ukončíme. Aha. Jo, no, tyhle trůvky mám rád. Já nemám bloky. Konečně jednou hlínu. My jsme 4 ještě. Jsme jenom 3. Už jsme jenom 2. Ne. Jsme jenom 3. Teda zatím jenom 3. Já.
Já jsem dostal Invis a Healing teďka. A to docela to je dobrý. To je Healing. Jakože budeš mít, jakože se ti budou pořád teda skoro hodně jakože dělat srdíčka v pořád, jakože víš, jak to myslím? Jo, vím. Ale budu celý full zlata. Chápu. No to je mě zabil. Tak Marku, kolik vás tam je? 3. Další moje oblíbené ostrovy. Mám TNT! Marku, já mám na svém ostrově TNT. Aha. Že my jsme tu jenom dva. Takových ostrovech dvou. No to střelím za chviličku. To je nefér. No prčit. Všichni jsou daleko ode mě, ani nemůžu používat prut. Chci, aby někdo spadnul. Ne. Co bych řekl tomu, kámo? Pem. Cože? My jsme tam byli dva, někdo... Kolik vás tam je, Marku? 3 furt. Krása. Už jsme jenom dva. Což počítám, že prohraju. On má luk. Yep.
To mám diabocky. Já pořád hraju tu jednu hru a už jsme tu jenom dva. Ne! Pár centimetrů. Ach jo. Jsi zemřel? Ne. Akorát jsem jednoho nechytil pár centimetrů. Teda ne. Víš, co myslím. Můj svět je celá voda. Stojím tady na jedné kostičce. Jejda. Já jsem se už zabil. Tak Marku, kolik vás tam je? Dva furt. Tak se zabíjí, ne? Já nechci, aby on vyhrál. Dobrý, na serveru, kde je furt plno. Teda plno. Cože? To je na serveru, kde je plno úplně. Aha. Dio just played! Aha. Čup. Tady se natěžím. Jsi tam furt dva? No. On po mně střílí z ostrova. Ne. Byl docela dobrý. Bože, jak tu jednu hru, jo? Nelze hrát takhle dlouho. Ale lze. Už mám 4 šípy.
Mám lak? Radši skočím dolů. Já jsem tady, dá se říct, uvězněný. Richarde? Hm? Já nevím, ono. Tady mám menší problém. Já tady, ten jeden pořád, Tak se mi to hodně laguje. Marku, furt to hraješ? Ach, já už můžem fakt končit, jinak to nebudu hrát, jinak příště se budu, nebudu moc natáčet. A to se budu dneska. Tak já to tady ještě dodělám. Ne. Ten tvar, který se hází. Cože? Mně nějak nejde vyrábět ten lektvar, který se hází. Já taky nevím, jak se to dělá.
syrup. Tam jsi? Cože? Jsi zabil. Ne. Ale jedu na něco takového. Já už to asi ukončím bez tebe. On mě zabije. Už mě zabil, no. Tak kde jsi? Tak tam chvilku počkej. Že za chvilku asi zabiju, stejně protože já to hrát neumím dvakrát. Tak někoho zkusím přestřelit. Lukem. Já jsem si zabil Marku. Cože? Jsem si teda zabil. No, kde jsi? Tady jsi. Já jsi. Jednou. No, jo, tady. Tady. Tebe asi hodně střílel. Tak pojď. Teďka. Pojď sem. No, to střílel. Kolik mám šípů? Dva. Pojď sem rychle. Marku, tady. Kde seš? Tady. Koukal jsi na mě, tady, u té studny, jakoby. Ten portál. To je? Jo, ne, to neseš ty. Kde seš? Ale víš co, já to takhle vyřeším. Tady. Jo, pojď za mnou. Ty utíkáš hrozně. Že? Ty hrozně utíkáš rychle. Já ti zase vidím. Tak pojď do mě. Ne, už tě nevidím. Jsem tady u té studny. Tady, toho portálu. Ahoj. Ahoj. Tak jsem rychle. Tady? Tady. Kde seš? Ježíš, to furt ode mě utíkáš, jsem. Rozloučíme se, nebo? No tam. Jsem tam. Mám lávový ostrov. Já ne. Tak se hnedka zabijem. Jo. Já vím, že to bude hodně trvat. Protože ještě 10, 5, 4, 3, 2. Už tam jsi? Už jsi zabil? Já jsem se upadl na odstavě. Už padám, Richarde. Kde seš? Jak jsi zabít a zničím tím pádem se sebou i VHS plate. To jsem tam, jsem se zabil. Jsem tady. Pojď za mnou. Kam bysme to třeba dali? Sem. Tady u tohohle? Kde jsi? U té studny. Já tě vidím. Vidím taky. Musíte plížit. A bitka začíná. Spadni tam. Sem. Kam? Sem. Aha, jsem tam.
Jaký máš ostrov? Mám ostrov? Dvojitý. Já taky. Jenomže jen aby tebe a mě nezabili. Já jsem tady jenom já a někdo. Jo, teďka už by to mohlo začít. A už by zabil. Pojď se zabít, musíme někam, kde jsme stejně. Taky. A já, ne, ta, já chviličku počkám. Kde seš? Kde jsi, Richarde? Na tom ostrůvku tady. No ale nechci se zabít, protože... Jo, kde to rozloučíme? Já jsem taky byl na top dvoj... Co? Jsem na nějakým ledovým. Mě to vzalo. Na jednou. A mi on jde, tak se zabí. Teďka já tady s někým hraju. Tak já se zabiju, jo? Mám se zabít? Tak se nezabijej zatím. No akorát, že já už to musím ukončit, víš? Taky? No. Tak to ukončí tam sám. No. Já mám Invis a Fortune nějaký, teda ne Fortune. Snad. Já tady jedu takhle po vodičce. Tak já už se zabiju. Mám tady někoho zabít. Tak rozluč se, Richarde. Tak ahoj. Ahoj.